Toto je příběh o jedné holce, která ve škole bude šikanována, ale s kamarádkou se šikanátorkám postaví a najde si kluka. Tak jdem na to. Ach jo, krásný den. Nová škola, nový učení. A za chvíli budu vydělat. Tak já už běžím. Dobrý den, žáci. Ahoj, Kiaro, ty už jsi tady, jo? Jo, rovnou vám tady představím novou žečku. Jmenuje se Kiara. Klidně se představ, Kiaro. Jo, tak já jsem Kiara, jmenuji se tak a jsem z Michiganu a je to tam hezký. Jo, tak Kiaro, ty se tamhle posadíš dozadu k Angie. Jo, tak můžeš jít. Jo, děkuji, paní učitelko. Ahoj, Angie. Ahoj, Kiaro. Po vyučování. Tak je konec vyučování, tak já si jenom pro něco skočím do skřínky, jo? Jo, jasně. Ha, Kiara z Michiganu, jo? Tak to jí nenechám ujít. La. Je. Ahoj, Kájo. Jestli se nepletu. Ahoj, Kiaro. Můžu do skřínky? Potřebuju si tam pro něco skočit. Ne. A proč ne? Protože seš nula. A nuly skřínku nemají. Ale nikdo neříkal, že nuly skřínku nemají. Jo. Já jo. A už je vypadni. Ha. Jo, to docela bolelo. První den školy a takovýhle zřícení. To není úplně nejlepší. Já jdu zpátky. Angie. Ahoj, Angie. Ahoj, chtěla bych ti představit moji dlouhodobou kamarádku Georginu. Jo, moc ráda. Ahoj, Kiaro. Ty jsi že Angie, že jo? Jo, jsem Angie. Je to hezké jméno. Děkuji. Jo, já už budu muset domů, holky. Tak já jdu. Čauky. Jo, my máme oběd v restauraci, tak já taky budu muset. Tak ahoj, Angie. Ahoj. Doma. Ahoj, mami. No ahoj, broučku. Jo, já ti nebudu rušit, já jdu nahoru. Hop. Jo, díky. Ach jo. Hele, někdo mi volá. Haló? No, Kiaro, prosím tě. Já bych se chtěla zeptat, jaký to s tebou je. Viděla jsem, co taky stalo u střinkách. Jo, je to v pohodě. Mám se dobře a za chvíli jdeme teda do té restaurace. Kiaro, už pojď dolů, jdeme. Jo, já už musím jít. Tak papa, Angie. Ahoj, Kiaro. Tak jde, mami? Jo, ještě si vezmu kabelku. Tak jdeme. Dobře. Po restauraci. Tak jsme doma. A já si tady zase jdu koukat. Jo, jedu zase nahoru. Zavolám Angie. Ano, Kiaro. No, Angie, nemohla bys teďka. Chtěla bych se s tebou pobavit o nový škole, pro mě nový škole. No prostě, o té holce. Která tě šikanovala. Jo.
Je to teda taká, že jo? Jo. Tak ok. Tak v parku. OK? Jo, tak ahoj. Ahoj. V parku. Ahoj. Ahoj. Tak co, je ti už líp, že? Jo, je mi fakt dobře. A vlastně Kája už dlouhodobě takhle někoho šikanuje. No, ještě si někoho moc nevybrala. Jedna holčička, kterou furt šikanovala, tak ta odešla. A potom si přišla ty. Tebe si vybrala. Aha, takhle. Jo. Chápu. Jo, a co kluci ve třídě? Jo, jsou dobrý. A zrovna ona to dělá i jako protože chce strašně získat Tobiase. Aha, chápu. A to je kdo? Jo, to je... No, já ti ho zítra ve škole ukážu. OK, tak zítra ve škole. Jo, tak já musím už jít domů. Tak ahoj. Ahoj, Angie. Ve škole. Pardon, že jdu pozdě. To nevadí, Kyjaro, jsi přeci nová. Jo, dobře. Jo, učebnice strana 49, to budu muset dát až zítra, takže Kyjaro, ty zatím se můžeš koukat na Angie, jak to dělá. A můžete se třeba radit. Jo, paní učitelko. A Angie, kdo je to, že Tobias? Jo, sedí za mnou. Toby? Ano, Angie? No, chtěla bych ti potom představit tady Kyjaru. Jo, moc rád. Hele, neruším vás tam vzadu náhodou. Pardon, paní učitelko, já už jdu. Vy máte hezký učebnice. Díky. Po vyučování. Ahoj. Ahoj. Ty jsi že Kyjara, viď? Jo, chtěl bych si s tebou trošku popovídat. Jo, moc ráda. Tak co potřebuješ? No, přijde mi, že jsem zahlídl, jak jsi nějaká poškrábaná. U skříněk, jako jak jsi ležela na zemi. A u tebe jsem viděla Káju, dlouhodobou šikanátorku. Jo, vybral si mě na šikanování. Už mi to říkala i Angie. Ach jo. Jo, ona se nejvíc bojí, když si někdo postaví. Ale to nevadí. Já už musím domů. Čauky. Čauky tobě. Díky, že jsem tě mohla líp poznat. Doma. Ahoj, mami. Ahoj, broučku. Hop, já půjdu nahoru. OK. Ach jo, takže to musím zavolat Angie, že se jí musíme postavit. Ach jo. Angie, ano. No, Tobík mi říkal, že se musíme té stvůře Káje postavit. Jo, to je pravda. Musíme se jí postavit, protože potom ona přestane. Jo, tak zítra ve škole na ní vymyslíme nějakou pořádnou perdu, aby jí to uhodilo. OK, tak zítra ve škole, jo. Tak čau, čauky. Tak zítra ve škole. Další den ve škole. La, jupi, ahoj. Ahoj, já jsem vymyslela takový malý trik. Já ti ho pošeptám. To je dobrý nápad. Zkusíme to. OK. Oni si tam zase něco šeptají. Stejně jim to nenechám jenom pro sebe. Zjistím to. Po vyučování. Angie, tak jdem na to? Jo. Je u skříně. Jo, tak tam jdeme. La. Ahoj. Prosím tě, Kájo, tady Kyjara. Ahoj. Bych ti chtěla něco říct. No tak mluv, Kyjaro.
já jsem ti chtěla říct, že jsem tu teprve první den a že 0 nejsem já, ale 0 seš ty. A to si dovoluješ mi takhle říkat, že jsem 0? Jo, dovoluju. Jo, a je to taky mimochodem pravda. Jo, je to pravda. Je to by, čau, co tu děláš ty? Tak to neřeš. Ach jo, vy jste mě strašně urazili. A už nejseš moje oblíbená šikanátor. Vlastně oběť. Čau. To jsme udělali dobře. Jo. Tlesk. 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 Jo, já už půjdu domů. A kde ty vůbec bydlíš? Kousek od tebe, už jsem ti viděl do okna. OK, já tě doprovodím. A co ty, Angie? Já půjdu domů sama. Tak čau. Tak jdem? Jo, jdem. Tak jo. Tak já asi půjdu už domů. A nemůžu k tobě? Jo, můžeš. Jo. Tak já jdu. Mama je zrovna na nákupu. Hopla. Máš to tady moc pěkný. Díky. A vůbec, ty už jsi byl někdy oběť? Jako už mě šikanovala, ale nebyl jsem taková oběť jako. Jo, chápu. A vlastně, jak dlouho už do téhle školy chodíš? Že takových otázek? Už asi 3 roky. No, vlastně v 3 jsem nastoupil. Aha, chápu. Já jsem, že jo, z Michiganu jsem přestoupila semka, protože máma si semka tady našla práci a tak jsme se sem i rovnou přestěhovali. Jo, a už jsi někdy měla kluka? Ne, a jako chtěla bych mít. Máš už vybranýho kluka? Jo, mám. A kdo to je? No vlastně, seš to ty. Fakt, no. Já nevím, já tě taky miluju a prostě tak. Kiara. Jo. Máma se za chvíli vrátí, tak už asi běž. Jo, já už jdu. Čauky. Čau. Další den ve škole. Hele, včera jsme si řekli s Tobiášem, že víš co, doufám. Jo, fakt. Jo, je to pravda. Vlastně, jo, je to prostě pravda. Jo. Tak to bude Kaja, teda zírat. Co jsem to právě slyšela? Kiaro? No, Kájo? Ty chodíš s Tobiášem? Jo? Tobiáš, jsi nenormální. Jsem normální, ale ty s ní chodit nesmíš, totiž já tě miluju a ty bys si mě stejně nevzal, protože šikanuju. Jo, je to pravda, šikanuješ. A já bych si šikanátorku v životě nenechal líbit. A už běž pryč. Ach jo, jdu domů a hned. Aha, Kája nám odešla. Nevím z jakého důvodu, ale strana 49 celá. Díky, čauky. Já jdu na kafe. Tak to dopadlo asi hezky. Domyslete si to sami, jak to asi dopadlo. Vlastně, já vám to můžu říct. Kiara, s tobě jsme chodili. Kája už se v životě nevrátila do té školy. Je to rozmazlený, jako kdyby i zpratek. A oni spolu chodili.
Andrea, ne, sakra. NG byla její nejlepší kamarádka. Georgina, tak tam byla trošku vzadu, ta už tam moc nevystupovala. A ještě rovnou vám řeknu, že Kája měla segru jménem Andrea, která tam ještě měla vystupovat, ale nakonec tam nevystupovala. Tak ahoj.